Takže ahoj, vítám vás u tohoto videa a v tomhle videu to bude jedna taková hra. Tady s... Čau! S Uzigoty TV. Její kanál je dále v popisku videa. Tak, o co v téhle hře jde? Dneska si zahrajeme Ching Chong a v této hře jde o to, že takhle máme obě dvě prsty a vidíte, že tu máme čtyři prsty. Ano. A vždycky, když řekneme třeba Ching Chong... No, vysvětluj dál, pohoda. Ching Chong 3 a budu zvednutí 3 prsty, to si dávám jednu to nahoru, dozadu, za záda. Ale když to nebude správný počet těch 3, tak si nechávám prsty takhle a hraje se dál a začíná a říká Bára, budou 3 kola. Ano, já takhle přiblížím, ať to vidíte, lépe. No to uvidíte dobře. Jo. Takže začně. Tak je takhle tady. Čtyři. V žádném případě. Ching Chong. Nula. Ching Chong. Nula. Au já. Ching Chong. Dva. Ching Chong. Jedna. Vyhrála jsem první kola. Vyhrála jsem první kola. Dobré. Druhý. Druhý kolo. Začínám já. Ching Chong 4. Ne! Ching Chong 0. Ching Chong 1. Ne! Jo! Teďka to vyšlo. Je to 1-1 a bude poslední kolo. Takže já si musím protáhnout. Pičo. Baruno, jsi ale stuhlo. Bohužel. Zatím něco povídej ke tvýmu kanálu. No tak dobře. Po tomto videu natočíme další pokračování této hry Ching Chong na můj kanál. Jo? Jo. Takže se určitě těšte. A už jsi protáhla. Jo. Můj kanál určitě budou mít v popisku, Chick, že jo? Jo. Že jo. Dám ho tam. Samozřejmě. Tak jdeme. Běž. Posunu. Teďka je to poslední kolo. Ano. Rozhodový. Těšíš se? Ne. Ano. Já myslím, že. Takže Ching Chong. No. Ching Chong 3. No a teď nevyšlo. Ching Chong 1. Ne! Jo. Ching Chong 2. Yes! Pozdě! Teď ty. Ching Chong 2. Ching Chong 1. Jo! Jo! Takže vyhrála jsem já, je to 2-1 a pokud chcete další video, tak nezapomeňte dát like, napište nějaký komentář, můžete tohle video sdílet, samozřejmě dejte odběr na kanál tady Uzigoty TV. Dejte odběr na kanál Uzigoty TV, máte ho dole v popisku videa a pokud chcete další video tady z Uzigoty TV, tak jí můžete do příštího videa vymyslet nějaký krásný trest. Ale hlavně ne žádný třeba sežer 10 čili papriček nebo oparvi si hlavu na zeleno. A tak nějaký normální úkoly. Nějaký normální úkoly, aby třeba udělala 10 kliků za 5 vteřin a tedy něco takového. Tak jo, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like. A nezapomeň, že pokračování bude u mě na kanále. Ano. Tak jo, tak zatím čau.